Prosím vás pěkně, o mně se říká, že jsem perfektecion, Prosím vás pěkně, o mně se říká, že jsem Prosím vás pěkně, říkají o mně, ti, co mě dobře znají, že jsem člověk, který je zkrátka Prosím vás pěkně, lidé jsou různí. Jsou lidé chudí. A na druhé straně jsou lidé bohatí, že ano? To známe. Pak tady máme lidi, kteří jsou veselí. A lidi, kteří jsou smutní. Jsou lidi, kteří si libují v nepořádku. A na druhou stranu zase jsou tady mezi náma lidi, kteří pořádek přímo milují, kteří mají rádi, když je všechno v pořádku. A o mně se právě říká, že já jsem takový perfekcionista. Pojďte se, prosím vás pěkně, ti, co mě opravdu dobře znají, tak říkají, že já jsem člověk, který přímo miluje, když něco precizně, že precizně je, když něco precizně v pořádku, když že jsem dokážu být až perverzní v tom, jak dokážu vyprofilovat úplně profáně nějaké jednoduché slovo, respektive přídavné jméno, jako je perfekticiona. Tak to je perfektní teda. Já teda neřeknu perfekci. Co pěkně. Jako lidi o mě je to říkají, ti, co mě dobře znají, že jsem perfekcionalista. Náš perfekcionalista, nevím proč, nevím. Možná je to kvůli tomu, že jsem někdy možná až trošku příliš sebevědomý srdce. Že mám poměrně dostatek sebedevy. Sebedebe. Prostě jako člověk, který lidé, kteří mě znají, tak o mě říkají, že jsem dostatečně jako člověk, který má vědomí sám o sobě, tak který si je vědom toho, co je, tak je to člověk perfekcionalistický až přehnaně perverzní a navíc sebevědomí. Díky. No to je prostě, je to sebevědomí, že jo? Mám dostatek sebevědomí a proto jsem perfekcionalista, že jo? Ale ono to bude tím, že já se tím živím, já za to beru peníze, takže jsem sebevědomý perfekcionalista, protože jsem především prosefionál, jakože se tím živím, že jsem sebevědomý perfekcionalistický až perverzně precizní prosetev, poserfionál, tak se na to můžu vysrat, že jo.